rozpočtu jdu s návrhem lavičky v těchto místech. Myslím si, že lavička se sem hodí pro starší a nemohoucí občany, který mají problém vylíst tady do toho kopce, třeba s nákupem, nebo když je bolej nohy, nebo s těhotné ženy, malé děti, když si potřebují chvíli odpočinout. Budu ráda, když můj návrh podpoříte a dáte mu hlas. Děkuji.